Takže jo, tady ten Ultra Challenge s Kamilem a s Davidem. Tak řekněte, co jste si tady udělali zase. Tohle my jsme si udělali hovno v prdeli. Do píče. Tak dej mi ty vlasy. Vole, připravuju si svůj recept. Hej, to pálí, jak jsi viděl. Ale já to budu si upozorňuji lidi, že se tady bude blade, takže to bude špatně. A já si to dám jenom s tou šláčkou, protože jsem kid. Takže jsi kid. A Můžem? jo. 3, 2, 1, start! Upozorňuji vás, že tady bude blití. A se poseru. Do prdele! Hej, ty vole, to je posrané. Tady je perfektní Kamil, který to spálí mýma věcma umí. To nejde. Nejde. Všechno jde, když si chce. Chcíplá koza nejde. Dneska se rozstejká, no. Když se poprvé dělí. Co je Kamile? Ne, nic. Křížek. Ej, David se dojídá. Ne! Kurva! Dělej, Davide, dolej to. Ať to můžu já. A počkej na to, že Kamilák bude blade. A teď jdu já, jo. A jak budem blade? A co potom já? Pauzni to. Pám ti to, pauzni to. Se poseru. Ty vole, to... Pojď Kamil! Táhni tu kameru do prdele. Celý život jsem odehrával před očima, vole. Ty chceš umřít, jo? Jdi do prdele. Já umírám, vole. Střídni to. Totiž si panáček, který ukazuje na všechny fuck off. To nejde. Ta sračka nejde. To nejde. To dokážeš. Ne, to nejde, sráči. Ne, to nejde. Prostě já nemám vodu. Počkej, já to zkusím. Střídni to tam. Počkej. No ne. Tady má tam vodíček. No tak papej, Davide. Jo, papej. Co, jaký to je? No debil, fakt bylo. Jo. Hej. Mám tam tu háčku, nebo ne? Ne. Tam cítím. Tak blej už. Blej. Jo, blej. Sráči. Natáčej se sám, vole. Nebaví mě to, kurva. Já se fakt někdy poseru už. Potřebuju srát, potřebuju všechno. Za 6 týdnů umřu. Ale nevím ještě, jestli se něco děje s Davídkem. Děje se s tebou něco? Když to mít s tím wasabi. Tak žr. Jo.
Pojďte. Takže jo, my jsme tady na konci naší challenge. Ale, Ultra extra super challenge. ale jako, ale neblilo se tady, což je jako, to byl náš úkol se vyblejt, ale Nešlo to. my musíme mít pití k tomu. Davide, Ale David se podíval. Málem. Málem. Takže já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Počkej ještě mě. Tak ještě ne, prej. Kamu, za každý like Bude to ale jak pro mě. Za každý like uděláme jeden dřev. V dalším videu. takže maximum 5 dřepů. Víš? Tak proto ne dřev, Vole, jeden, který si tam dáš sám. Kamu, já jsem... Pojď sem, vole. Jak to uklidíme, ty to mělo nějak otáhat. Ne, já jsem odtáhl jenom ty. Vole. Je to tvoje? Hej, tak my už asi končíme, viď? No, končíme, no. No tak my se uvidíme u dalšího videa a nazdar. Hej, já tam mám vošláčky! Tak čus.